vás nový portál SOS. Jsou to vlastně webové stránky, na kterých se dozvíte v různých životních situacích, kam se obrátit. Dobře víme, že se často potýkáme s životními situacemi, jako je nástup do starobního důchodu, hledáme informace o nemocenském pojištění, při odchodu nebo při nástupu do nemocnice si nevíme rady a přitom pomoci často blízko, akorát nevíme, kde se jí dobrat. Elektronizace veřejné správy není v takové fázi, aby nám obíhaly informace, ale stále musí obíhat občan. A tomu jsme chtěli zabránit a chtěli jsme vám v tomto zjednodušit život. Tento portál je přizpůsoben i tomu, aby se dal využívat na mobilních telefonech a nemuseli jste využívat pouze počítačů. Do budoucna počítáme s tím, že se možná vydá i knižní forma. Je to vlastně takový pilotní projekt a jsme prvním krajem, který má podobu elektronickou a myslíme si, že to pro vás bude velice přínosné. Sledujte naše webové stránky Libereckého kraje, posílejte nám případně dotazy a dejte nám zpětnou vazbu k tomu, jakým způsobem ho ještě rozvíjet. My ho pro vás budeme průběžně aktualizovat, aby informace byly naprosto čerstvé.